Prostředí je důležitý činitel. I ve vývoji společnosti. Máte mnohdy prostředí do té míry sugestivní, že se vám třeba zdá, že za váma někdo stojí. Za kým? Za mnou? Jo, třeba. Jak vypadá, velký? Kdo? No, jste povídal, za váma někdo stojí. Za mnou? On za váma taky někdo stojí? Tak oni tady stojí dva. Jestli je to ten pošťák s ministrantem? Co to za blbosti, za mnou nikdo nebyl. No to byste povídal. Já dával příklad. Příklad, to je příklad tohle. Podívejte se, je tady zima, tma.